Číselný obor 0 až 100, strana 11, cvičení 2. Přečteme si zadání, rozepište příklady a vypočítejte. Podíváme se nejdříve, jak je tady rozepsaný příklad 10x9 krychlí. 10x je přičtená devítka a výsledek je 90. Jak jsme k tomu přišli? No, Matýsku, pojď nám to na své kouzelné tabuli ukázat. Jednou krát devět krychlí, jedna hromádka a mělo by tam být devět krychlí. Jeden, 2, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, 9. Fajn, souhlasí. Devět krychlí. Dva krát devět krychlí. Dvě hromádky po devíti. Devět plus devět rovná se osmnáct krychlí. Tři krát devět krychlí. Tři hromádky po devíti.

9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, plus 9, 72. 9 krát 9 krychlí. Dám to. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, plus 9, 81. Dal jsem to. 10 krát 9 krychlí a teďka

No, a nebylo by zase tak špatné, abychom si tuto řadu, kdy jsme postupně stále přičítali 9 ještě jednou, zopakovali. Začneme 0. 0 plus 9. 9 plus 9. 18 plus 9. 27 plus 9. 36 plus 9. 45 plus 9 54 plus 9 63 plus 9 72 plus 9 81 plus 9 90. Vrátíme se do příkladu a něco si tady vybereme. Tak, tohle je. To jsou hromádky po 9, 1, 2, 3, 3 x 9, přičteme 3 x 9, 9 plus 9 je 18 plus 9, 27. Tak, podívám se ještě tady do druhého sloupečku, 5 x 9, he, tady je 2 x 9, to je lehčí. Já si vemu to lehčí. To je jenom 9 plus 9, 2 devítky, rovná se 18, rovná se. Tak, no, fajn. Takže jsme si zkusili Opakované sčítání devítí, a já vám doporučuji, prosím vás, jestli chcete dřít a postupně sčítat, je to vaše věc. Ale když se tuhle řadu naučíte, pěkně, bez chyby, hodně vám to ušetří práce.